ハエ型を耐え、忍び型を忍び、もって万世の... Cílem napadení Pearl Harboru bylo vyřadit americké tichomořské loďstvo v důvodu expanze japonského císařství do zámořských území. Z. prosince 1941 japonské letectvo napadlo americkou námořní základnu v Pearl Harbor. Při leteckém bombovém a torpedovém útoku zabilo bezmála 2040 amerických občanů, včetně téměř 50 civilistů. Při útoku bylo potopeno nebo poškozeno 8 bitevních lodí, 3 křižníky, 3 torpédoborce, cílová cvičná loď a minoska. Tanakův konvoj dorazil ke Guadalcanalu 15. listopadu, kde ho hned za rozbřesku napadl letadla z ostrova. Následoval masakr. Z 12 000 mužů a 10 000 tun zásob se nám podařilo dostat jen 4 000 vojáků a pouhých 5 tunami materiálu. Tokio tak prakticky přišlo o možnost podniknout rozhodující ofenzívu. Bitva u Midway znamenala pro japonské vojsko zkázu. Kromě 3057 vojáků přišlo Japonci také o značnou část bojové techniky. Na dně Tichého oceánu skončily 4 letadlové lodě, 1 těžký křižník a 248 letadel a 8 hydroplánů. Oproti tomu Američané ztratili 307 vojáků. Odepsat pak museli 1 letadlovou loď, 1 torpédoborec a asi 150 letadel. Během poslední fáze druhé světové války v Pacifiku shodily Spojené státy americké 6. a 9. srpna 1945 2 atomové bomby na japonské města Hirošima a Nagasaki. V prvních 2 až 4 měsících po shození bomb zemřelo v Hirošimě 90 až 166 tisíc lidí a v Nagasaki 60 až 80 tisíc lidí. Z toho v každém městě téměř polovina zemřela během prvního dne.